jsme byli už docela překvapeni, jak to tam měli pěkně udělané, takže určitě to bylo úplně super to bylo a my to fakt udělané fakt pěkně. Nebyla to nepříjemnost, že jste se vlastně už chystali na zápas a ještě se z toho trošku vykrali z toho režimu? Ne, určitě, tak to byla jenom taková půl hodinka, že jenom jsme trošili, představili nás a myslím, že to bylo takový pěkný úvod a si myslím, že to určitě pro nikoho nebyl problém. Kdyby nebyl zápas, takže kdybyste se třeba tam hráli Killers, další nějaký kapely údajně? Asi, možná bychom zůstali na chvilku nebo tak něco, ale určitě tady jsme přijeli hrát hokej a dneska máme důležitý zápas, začíná turnaj. Ten turnaj je krátký, takže každý zápas je tu důležitý, takže už všechno se směřovalo k tomu zápasu. Když člověk vnímá tu velikost toho turnaje právě těma doprovodnými akcemi, těma rozhovorama a tak dále. Tak určitě už to šlo vidět už v tom kempu v Praze, jak jsme všude byli, už to cestování a všechno, jak to mají super zorganizované, už jak jsme přijeli tady a všude ty nápisy a jde vidět, že tady tím žijou, takže už ta atmosféra na nás stála, takže jde to vidět, že to bude jeden z největších turnajů. Co kdy byl asi. Je třeba to, že vás budí i v den zápasu takhle nahoru na rozhovory, to je třeba Van Hal běžný nebo? Ale tak Van Hal to běžné není, většinou ti novináři vždycky chodí do šatny, ale tak asi tady těch novinářů víc, protože jsou tu novináři z každé země, takže asi tam by si to ani do té šatny nevlezlo, takže asi to je rozumné to udělat tady.